Nervózní výrazy ve tvářích střídá nadšení při zvuku prvního zvonění. Svou školní premiéru zažila v Petřvaldu u Karviné necelá stovka prvňáčků. Na každého z nich čekalo na levici malé překvapení v podobě kartonového kufříku se školní výbavou. Děti dostávají do první třídy pastelky, dostávali různé pomůcky, které jim napomůžou v rozvíjení jejich činnosti v první třídě. Tak jako v minulých letech, i letos byly pro žáky otevřeny 4 třídy. V letošním roce školním otevíráme 4 třídy. Jednu základní třídu, jednu první třídu nám v základní škole Masarykové a 3 třídy na základní škole školní Petřvaldě. Ve třídách celkově je to zhruba nějakých 90 dětí. Tento trend je zhruba podobný jak v loňském roce. Zatímco děti byly rozhozeny přítomnými kamerami či blesky blikajících fotoaparátů, rodiče a nejbližší příbuzní vše pozorovali pěkně zpovzdálí. Bylo zřejmé, že děti pořádně nevěděly, co je čeká a na co se vlastně mají těšit. To jejich rodiče v tom měli ale jasno. Na pančelku, na nové kamarády, na to, že pozná něco nového. My jsme se těšili moc, už nemohla dospat. No, tak já jsem se těšila i netěšila, protože jsem věděla, že bude i dcera nervózní, takže je to nové všechno. Bývá zvykem, že první týdny školy jsou spíše o tom poznat své nové kamarády a zvyknout si na nový režim, než o tom sbírat jedničky do žákovské knížky. Nejinak tomu bude i v Petřvaldu u Karviné. Zdejší prvňáčci se však stihli pochlubit tím, že už umí počítat. Pokud jim tak dobře půjde i čtení a psaní, postup do dalších ročníků bude jen formalitou. Pro televizi Fabex Jan Pazdera.